Karta na pátek 15. srpna 2025 je karta starostí. Je to karta starostí a karta žen v takovém tom babičkovském věku až prababičkovském věku. Takže dnešek bude trochu o starostech. Je to žaludová karta, je to žaludová barva, takže dneska můžeme kápnout na některou z našich starostí, které prostě máme a které řešíme. Jo, ale zase, když vezmeme starosti, tak já vždycky doporučuji nenechávat si je úplně jako někde zakopávat pod koberec, protože starosti se mají vyřešit. Takže dneska, i když ten den je o starostech, tak je můžeme úplně skvěle a úžasně vyřešit. A já vždycky říkám, když mám starosti, šup, první, co je, tak je vyřeším. Zkuste to. Zkuste to dneska, když máte nějakou starost, samozřejmě každý máme starosti, zkusme dneska něco udělat pro to, aby jsme ty starosti prostě neměli. Protože starosti jsou tady od toho, aby jsme je vyřešili. No a potom druhá ta možnost je, že můžeme řešit něco právě s ženským osazenstvem naší rodiny. No, schválně napište mi, která z těchto možností to je pro vás a z jakého města jste. Napište mi. Já nám přeju nádherný, úžasný den. Slyšíme se zítra.